Takže dobrý večer. Chtěl jsem vás přivítat v tomto sále a já chci na úvod říct pár slov. Chtěl bych vám určitě poděkovat jménem Masarykovy demokratické akademie Olomouc, která je spolu se svým ústředním v Praze pořadatelem dnešní besedy, kde přijal náš vzácný host účast. Já jsem jenom chtěl říct, jak jsem slíbil, jen pár slov. Když jsme připravovali tuto besedu, tak jsme vlastně do názvu této besedy dali otázku, jak se bude lidem žít. Samozřejmě jsme měli na mysli dobu post-covidovou a s ní spojenou vysokou inflaci, růst cen, které dále přináší zvyšující náklady, především bydlení a základních životních potřeb pro ty sociálně nejslabší. Bohužel 24. února se tato krize rapidně prohloubila. Tahle otázka je podstatně naléhavější a je zcela zřejmé, že krize, kterou vyvolala, respektive prohloubila agrese Ruské federace do Ukrajiny, tuto krizi prohloubí a zcela určitě ještě prodlouží. Já chci předat slovo zástupci z Prahy, panu Patriku Eichlerovi, který dnešní večer bude moderovat a představí našeho vzácného hosta. Ještě jednou za Masarykovu demokratickou akademii Olomouc vám děkuji. Já moc děkuju Pavlu Piňosovi. Pavel se nepředstavil, ale Pavel Piňos patří k významným duším Masarykovy demokratické akademie tady na Olomoucku. Stejně tak Pavel Urbášek, který tady je také ředitel archivu univerzitního. Určitě je tady s námi třeba Tomáš Tichák, šéfredaktor listů olomouckého časopisu, který je už dlouhá léta tady v Olomouci sídlící platformou pro kulturní a společenský dialog. Takže jsou tady různí další lidé a samozřejmě jsem rád všichni, kdo jste dorazili sem fyzicky, kdo se na nás díváte, řeknu pak nějaké další věci, ale na Facebooku, kdo nás sledujete na libovolném, tedy z kanálu vysílacích, tak pod tím videem je formulář na otázky, to znamená, kdo byste chtěli položit nějakou otázku, nelze říct, jestli na ně dojde, určitě nedojde na všechny, to je jasné už teďka, protože nějakou dobu sbíráme, ale kdybyste se chtěli zeptat a díváte se jenom na video, tak do toho formuláře prosíme a já pak tady budu na mobil se koukat, to nebude, že by mě to nebavilo a SMSkuju si, ale budu se právě dívat na ty otázky a budu je pak dávat Josefu Středulovi. To je teďka na úvod všechno, díky. Budeme teďka debatovat, úvodní slovo, otázka, jak se bude lidem žít, co k tomu mají odbory, Josef Středula, předseda Českomoravské konfederace odborových svazů. Přeji vám hezky dobrý večer, moc děkuju za úvod, Patriku, a vám, že jste přišli, to je první věc. Druhá, to téma, jak se vám, nebo jak se nám bude žít. Zkusme to udělat jinak, jak si myslíte, že se nám bude žít? Zkuste, řekněte. Prosím, Patriku. Já se bojím, že špatně. Přestože jsem už veterán a jsem pod státní penzí nějakou, dostávám nějaké peníze, stav, který momentálně nastal, je pro mě naprosto tragický. Vládu nemůžu slyšet žádná slova, kdy se najednou odhalil zlatý důl a máme peníze na všechno. Přestože víme, že před volbama jsme neměli peníze na nic, po volbách jsme neměli peníze vůbec na nic, že celý státní rozpočet byl ořezaný o cokoliv, padaly především sociální záležitosti. Co je pro mě druhá katastrofa, je naprosté uvolnění volných pracovních míst, a teď je mě líto, budu muset říkat o lidech z Ukrajiny, kteří přišli, bez čehokoliv, bez jakýchkoliv psaní, prací, zjišťování, nastoupit do zaměstnání komukoliv. Nerozumím tomu. Už nerozumím ani tomu, že nebyly žádný zdravotní stupni prohlídky při stavu, který byl po C-čku, který samozřejmě nás drtilo 2 roky. Takže pro mě naprostá vláda úplně minus, totální minus. A to pokračování si nedovedu ani představit. Ještě jedna poznámka. Jestliže někde se bojuje, samozřejmě válka je katastrofa, nebudeme o tom debatovat, ale abych tam poslal za miliardy zbraní, to je naprosto něco, co já považuji za okamžitý odchod k vojenskému soudu. A to patří celé vládě. Děkuju. Já taky děkuju.
ještě řekněte, to je důležité, jestli se máme bavit na téma, jak se bude žít, tak řekněte, jaký je váš pocit. To je důležité, více než cokoliv jiného. Patriku, můžu poprosit s tím mikrofonem, ale on lépe zní. Já bych chtěl jenom říct, že pokud nebude ta agrese, nepřijde až Simka k nám, tak myslím, že to přežijem. Za jakých podmínek, to je jiná věc. Čili, že budeme se muset všichni uskrovnit, ať se děje, co se děje. No ale dal bych zapravdu tam kolegovi, teda, že dříve nebylo na nic ani koruna a najednou se prostě roztrhl pytel. Doslova do písmene. Čili nad tím se pozastavuju. Děkuju. Já děkuju. A můžu poprosit, tady jsou dva mladí pánové, můžu se vás zeptat, jak to vnímáte? Jak vy vnímáte otázku, jak se nám bude žít? Jak to vycítíte? Tak vzhledem k tomu, že v posledních volbách bohužel zvítězila pravicová koalice, která má ve svém programovém prohlášení řadu, řekněme, velmi problematických kroků, které budou opět decentralizovat, privatizovat a obecně zhoršovat veřejné služby a organizace pracujících. Nejsem vůbec rád, co se na nás řítí a mám z toho jako člen Komunistického svazu mládeže a jako mladý člověk, student, který se zajímá o veřejné dění a který pochází z poměrů, které, řekněme, jsou dělnické, mám z toho velmi velké obavy, co se na nás chystá. Děkuju za ten výkop vám všem, protože to, co už se rozvonil. Nic se neděje, vůbec nic se neděje. Vy jste tady pojmenovali víc věcí. Já vám řeknu teď takovou aktuální situaci, kterou jsem obdržel o jedné paní tlumočnice, protože odbory mají ve svém portfoliu taky odborový svaz jednotu tlumočníků a překladatelů, to znamená lidé, kteří teď jsou i v bezprostředním kontaktu na těch kacpech s těmi lidmi a pomáhají jim vůbec zžít s tou situací, do které se dostali. Někteří rozumí, ale významná část opravdu nerozumí, co se děje, je v jiné kultuře. A teď se představte, že vy přijíždíte do České republiky, jdete do země, kde jste nikdy nebyli, neznáte to tam, a teď vám někdo nabídne následující práci. Za 120 korun na hodinu, 6 dní v týdnu, 12 až 14 hodin práce denně. Myslíte si, že to je důstojné, že se dostane do takovéto podmínky? Co vám tím chci říct? Že ta situace vůbec není tak jednoduchá a jednoznačná, jak se nám snaží někdo přiblížit. Je daleko složitější. A i vůči těm lidem, když jste řekl o těch lidech, co tady přijíždějí, i tady bylo řečeno od Jiřího, že ti, co přijíždějí, tak oni vůbec nejsou v situaci, že si mohou vybírat. Oni opravdu utíkají, oni si snaží zachránit vlastní život a my první, co jim dáváme na pomoc, je práce. Ale oni, to je jako bychom, a teď se omlouvám, abych to trošku obrazně jenom řekl, když použiju jedno jméno jedné země, představme si, že my všichni budeme muset utéct z České republiky do Maďarska a nevíme nic. Nerozumíme, nebyli jsme tam, jsme někde u rumunských hranic a netušíme a máme se tam vyznat. A někdo nám řekne, máte, můžete jít na trh práce, ale já se ani nedomluvím. Mám s sebou pouze dítě nebo děti a nevím ani, kde ho dám, protože se bojím o to dítě, že se taky nikde nedomluví a že se bude bát beze mě. I to je popis situace. A v tom kontextu, jak se nám bude žít, vy máte plnou pravdu. My jsme schopni se uskromnit. Ale kdo je schopen se uskromnit? Ten, který má ještě zdroje k tomu, aby se uskromňoval. Ale ten, který už je nemá, nebo dokonce dlouhodobě nemá, ten už nemá se čím uskromnit. Ten jde ještě do větší chudoby, než byl předtím. Ještě nedávno Česká republika vykazovala čísla 9% podílu těch, co jsou v té kategorii příjmově chudých. Dnes už je to 15 až 16%.
ten nárůst je extrémně rychlý. A když teď vezmete v potaz inflaci, prosím, inflace tady byla před 24. únorem, 11%, a ten válečný konflikt způsobí a už tlačí na to, že ty ceny jdou ještě nahoru. Takže na jedné straně je pravdou, že díky té agresi Ruska vůči Ukrajině rostou ceny, ale v tomto případě nelze říct, že to je jen jeden subjekt. My jsme tady ten problém měli a obávám se, že jejich neřešení způsobí ve společnosti něco podobného, co už tady bylo popsáno. Pocit, že nikdo nehledí na problémy lidí v České republice, že je nechce řešit a že se mají postarat sami. Já chápu apel na to, když někdo řekne, nebudeme tolik topit. Ano, to můžete, ale to nevyřeší situaci, kdy vám vaše úspory zničila inflace z 11 a možná až z 15%. A to je nikdo neví, jak kolik to bude a kam až se to může dostat. Takže jak se nám bude žít, nezáleží jenom na tom, jak se sami postaráme. Tady chtěl jsem říct mladý pán, ale starší dorostenec. Blahopřeju, já mám maminku ještě o něco starší, tak už nemůže se svým přičiněním už postarat o něco víc. Už přece se celý život staral, aby se byl v té kondici. A co teď? Když se říká například, že se budou zvyšovat důchody, nejvyšší částka v historii, já se ale obávám, že kdyby to nebylo v zákoně, tak se neodehraje vůbec nic v takovéto výši. Já bych si taky přál, aby cena práce zvýšila se, třeba aby se minimální mzda zvýšila, protože je nejenom nejnižší v tomto regionu, nižší než v Polsku, nižší než na Slovensku, ale myslím si, že třeba český zaměstnanec může mít více. Když bude mít více, tak bude i více peněz na přerozdělení na důchody, to je zcela pochopitelné. Ale zároveň nesmí být napsáno programem prohlášení vlády, že když to ekonomická situace dovolí, tak se sníží sociální pojištění 2% o 2% body, plus další nápady, které znamenají další zátěž na rozpočet ve výši asi 100 miliard korun. Dalšího zhoršení situace. A když se zvyšují ceny, tak se, třeba paliv, tak mě opravdu nemůže nikdo z členů vlády radit, že nemám jezdit. To, kdo zná mou osobní situaci? Mou ano, já to vyřešit můžu. Ale kdo je závislý na tom, že potřebuje se dostat z bodu A do bodu B, protože třeba nemůže jinak, nebo že musí se postarat o to, aby mohl třeba dojet do práce, nebo už jeho zdravotní stav nedovoluje, aby mohl jít, ale potřebuje se odvést a podobně. Takže toto pomíjení těch skutečných zájmů občanů může ve finále vést k tomu, že ti občané řeknou, tak to nebude. A já se rozhodnu jinak. Pokud do toho přijde situace, že někdo nezvládne situaci s utečenci, teď to myslím nezvládne, třeba jsem vám řekl o tom inzerátu, tak to je reálný inzerát. A když jsme měli minulý týden jednání tripartity, tak jsem požádal pana premiéra, který hovořil o tom, že jsou kolem těch utečenců lidé a říkal, že jsou to šmejdi. Tak jsem požádal pane premiére, neříkejte to už, pojmenujte mafiána mafiánem. A neříkejte žádné zlehčující soudy, protože to není zodpovídající té situaci. Nehodí se to. Jestliže někdo je schopen od toho chudáka, který utíká, odkoupit SIM kartu nebo mu chtít prodat místo v té řadě před tím kacpem za nějakou cenu, konkrétně v tomto případě to bylo za 20 euro, tak já nevidím důvod, proč bych se měl k těmto lidem chovat jakkoliv úctivě. Když někdo ukradl malou věc v době covidu, v době nouzového stavu, tak dostal násobný trest než normálně. Takže postupujeme úplně stejně. Máme tady nouzový stav a pro mě, jestli někdo zneužije situace těchto lidí utíkajících z vlastní země z vynucení, tak si myslím, že má mít ten trest opravdu skoro násobný na horní sazbě toho žebříčku. Protože jinak se s tím nevypořádáme. Jinak budeme mít pocit, že někdo je rovný, jiný rovnější, někdo si může něco dovolit, druhý si to dovolit nemůže. A jakmile se ještě u toho zapomene na lidi, tak je ten problém ještě větší. Ale důležité je vlastně, co jste tady říkal, ano, my jsme schopni se uskromnit, když to bude nutné. Ale nesmí to být jako principiální přístup, který neřeší problémy lidí. Takže když už jsem tady říkal, ten příklad, že vláda má nástroj, takže u těch cen
jsme řekli vládě, existuje zákon o cenách z roku 1990, který se neustále používá, ale proč se nepoužil v případě paliv energetiky? Proč ne? Máme tady energetický regulační úřad? Máme. Tak měl konat. Jak to, že vláda i minulá nevyslechla problém s energetickou chudobou? Nepřipravila se na to? A to, co se děje, jenom ten příspěvek na bydlení, to opravdu nemůže vyřešit. Ten problém, který tady nastává. Že ty ceny nejsou tak flexibilní směrem dolů, to už jsme poznali. Směrem nahoru to je rychlost veliká. A to lidi cítí jako újmu. A když nikdo to nechce řešit, tak to je újma na druhou. Takže z naší strany odboru samozřejmě rozhodně je, že se snažíme udělat všechno pro to, aby mzdy a platy rostly. Protože to je přece ta reakce. Není to inflační a nikdy v České republice růst platu a mest inflační nebyl. Protože my vždycky reagujeme až na vyvolanou inflaci. Nikoli, že bychom my sami vyvolávali. Naše požadavky nejsou takové, že by měly tento charakter. A to se týká poté důchodu, to se týká dávek. Proto jsme teď požádali o to, aby vláda začala a změnila sociální dávky. Začala teď dvěmi z těch titulů, které jsme řekli. Začala s životním minimem, že bude diskutovat o navýšení, to už se mělo stát dávno. To je i výtka vůči minulé vládě. A tak stejně například v oblasti porodného, příspěvku na dítě a podobně. Protože to jinak nejde. Jestli řešíme důchody, je to v pořádku. Ale třeba ti lidé, co pracují v těch centrech, kde ty uprchlíky, to jsou lidé, kteří v prosinci loňského roku nedostali přidáno vůbec nic. Nic. A v podstatě se jim vláda vysmála. Takže v tomto případě chce to i úctu a důstojnost. Ke každému. Protože jakmile někdo začne cítit, že ta důstojnost už není, nebo ta úcta není, tak potom lidé začnou hledat jiný způsob, kde se projeví ten jejich zájem. Může to být klidně v extrémních stranách, může to být ve svém důsledku i v jiných negativních prvcích, ale toto přece nikdo nechceme. Takže z mé strany to, jak se bude žít, záleží tak stejně i na každém z nás, jako to samozřejmě záleží i na vládě, na poslanské sněmovně, na senátu, jak se k tomu bude stavět. Ale taky na těch orgánech, které to mají možnost regulovat. Už jsem říkal energeticko-regulační úřad, je to antimonopolní úřad, je to samozřejmě státní úřad kontroly léčiv, je to ministerstvo financí, protože to má státní podnik, ten má subjekt, který se jmenuje ČEPRO, který má síť a tam přece může ukázat, jak se v těch cenách bude orientovat. Proč to neukáže? Tím může srazit samozřejmě tu cenu, protože lidé budou jezdit do těch levnějších pump, zcela logicky. Nevím, proč se to neděje. A ta možnost tady je. Jmenuje se to formálně věcně usměrněná cena, co by se mohlo dělat, a my si myslíme, že se může. Další věc je i na té regionální úrovni. My jsme dneska tady s panem předsedou regionální rady byli na tripartitě. Musím říct, že byla velmi dobrá diskuze, velmi otevřená i o situaci, která se tady v regionu děje. Bavili jsme se třeba o tom, jakým způsobem může změnit Amazon situaci tady v regionu. A Amazon přitom s nikým nekomunikuje. Ptali jsme se ředitele úřadu práce, žádný kontakt. Jestliže někdo tady dává investora, tak ten investor by přece měl ctít ten region a pomoci tomu regionu. Ale jestli si myslí, že tady přijde a bude tady činit bez ohledu na to, co se děje v jeho okolí, nějaké kroky, tak v tom případě je zcela logické, že může vzniknout velmi silný odpor. A jestli se to bude dít zároveň při několika jevech, vysoké ceny, logický problém s uprchlickou vlnou a ještě nespokojenost lidí, tak to může být hodně velká nepříjemnost. Takže jsme domluveni, i pan první náměstek hejtmana řekl, že určitě v tom chtějí něco konat, což já vítám, ale i to přece rozhodne, jak se tady bude žít. Jestliže se má, podle informací, které dnes zazněly, svážet do Kojetína lidé z 80-kilometrového perimetru, tak to znamená, že to bude, tady budou převážně lidé, kteří tady nejsou z tohoto regionu. Budou i z jiných zemí. A v tom případě se to musí řešit. Jinak se vám tady změní atmosféra a ten váš subjektivní pocit pro život bude jiný. A tady u vás na Hané máte taky svůj kolorit a má manželka je z Olomouce, takže něco o tom málo vím. A moje tchyně, bohužel už není mezi námi, takže žila v Olelouci. Takže vidíte, jak je ten svět malý. A
Vím, jak krásnou atmosféru tady dovedete vytvořit pro život. Ale jak jste taky citlivý na to, když ho někdo chce nějakou radikální formou změnit. Takže zkusme ještě jednou tu otázku, protože ona je opravdu vážná. Jak si myslíte, že by se mohlo žít? Nejdřív bude, jak se bude žít. Ale jak by se mohlo žít? Jakou máte představu o tom, jak by se mohlo žít? Zkuste, já vám dám rád mikrofon. Jak byste si sami představovali ten život, jak... Jirka už mluvil. A vy jste říkali, že jste z Bolelouce? Tak zkuste. Teď je to jak ve škole, teď, jo? Zkouší se? Ne, neskouší. Jenom bych rád věděl, jakou máte představu o tom životě. Co byste třeba rádi, aby bylo? Mít dobrou zdravotní péči? Že půjdete k lékaři a všechno držíte? Počkejte. Teď tady bude velký požadavek na zdravotní služby. Těch 300 tisíc, možná více lidí, jsou dnes státními pojištěnci. Takže bude se muset do zdravotnictví dát další finanční prostředky, to je úplně v pořádku, to je správně, ale ještě tam nejsou. Ale vláda přitom pro současnost dělala to, že snížila... Prosím tě, kde vemou na to zdravotnictví ty peníze? Teď odebrali 14 miliard pro státní pojištěnce, které byly navýšení a musí je tam podle našeho soudu přímo vrátit. Bezprostředně. Není možné jiný způsob. Jenom státní pojištěnec na 100 000 státních nových pojištěnců musí vláda dát do zdravotnictví na tom příspěvku za státního pojištěnce částku 1,9 miliardy korun. Na každých 100 000 pojištěnců. Když bude 300 000, tak je to necelých 6 miliard korun. Potom ještě je ta péče samotná. Náš odhad je, že na 100 000 přibližně lidí to může v ročním vyjádření stát asi 13 miliard korun. Takže myslíme si, že minimálně musí počítat vláda v letošním roce o navýšení rozpočtu do zdravotnictví o přibližně 30 miliard korun jako první krok. Proto jsem se ptal, jestli zdravotní péče je pro vás důležitá. Já si myslím, že ano, ale aby byla udržitelná, tak tam musí být peníze. To jinak nejde. Bez peněz nefunguje. Takže v tom případě musí být posílené zdravotnictví. Další, co musí být posílené, je školství. Protože mělo by být naším cílem, ty, co tady přicházejí, tak aby se učili češtinu, aby se tady mohli v klidu, že nikdo nevíme, jak dlouho a kolik tady lidí zůstane. Ta situace z jiných konfliktů je taková, že říkají, že to může být 50 až 70% lidí, kteří přijdou do té jiné země hostitelské, takže v ní mohou zůstat, to se stát může, ale my musíme být na to připraveni. Že to není nafukovací. Třída o 30 lidech, nemůžete udělat s ní třídu pro 40 lidí. To úplně tak jednoduše nejde. To potom nezvládnete. Takže taky to bude stát finanční prostředky. Sociální systém bude taky stát finanční prostředky, protože mnoho z těch lidí nemůže teď najít práci. A prosím, nepohlížejme na ně jako na ty, kteří tady přišli pracovat. Oni tady nepřišli primárně pracovat. Oni opravdu utíkali z vlastní země. Nicméně, než tak zásadní věc jako ochrana vlastního života. A jestli budou tady pracovat a najdou adekvátní práci, v pořádku. Co ale se nesmí stát je, že na ně budeme pohlížet jako na lidi s levnou prací. Jak jsem vám říkal na začátku, ten inzerát, tak ten u mě nenaplňuje charakteristiku důstojné práce ani práce dobře placené. Naopak někdo na ní chce evidentně vydělat. A tomu se musí zamezit. Takže když bude chtít pracovat, v pořádku. Ale také nesmí být rozdíl mezi tímto zaměstnancem a českým zaměstnancem. Musí dostat stejnou mzdu a stejnou odměnu jako kdokoliv jiný. Takže i to je důležité. A když teda nezná jazyk a jde si co si tak odbornost, tak nemůže asi dostávat stejný plat? Já s váma souhlasím, ale nesmí se stát, že někdo dá na stejnou práci při stejném výkonu nižší mzdu. To se stát nesmí. Ať to obrátím. Tak stejně by se nemělo stávat, aby když budete vyžadovat odbornost, nějaký typ odbornosti, co použiju svařeče, tak svařeč musí mít nějaký typ zkoušky. Ano, on nebude mít ty profesní doklady, ale samozřejmě musí projít nějakou zkouškou, protože vy nemůžete potom dát svařeče někde svařovat do celou konstrukci a on nebude mít ten papír. Musí ho mít a musí mít tu prokázanou zkoušku a tu schopnost a dovednost.
tak jak jste to řekl, musí být srovnatelné. S těmi jazyky to bude složité, ale my jsme třeba podpořili to, aby i zaměstnavatelé dostali peníze na jazykovou přípravu, na zvýšení jazykových dovedností těch lidí, kteří tady přichází. Taky jsme požádali stát, aby konečně po mnoha letech přeložil i naši pracovněprávní legislativu, to, co se týká pracovního poměru, do ukrajinštiny. Právě proto, aby si mohli přečíst, jaké jsou nejenom jejich práva, ale také, jaké jsou jejich povinnosti. Aby se prostě rychle zžili s tím prostředím. To jim můžeme dát. Ale zároveň proto, aby nedošlo k tomu, že někdo chce spekulovat s jejich tíživou nebo vážnou tíživou situací. To je důležité. Takže nikdy to není jenom jednosměrný tok nebo jednobarevný, vždycky je to o mnoho barvách. A my se snažíme dělat všechno proto, abychom to pojmenovali. Aby se nestalo z této situace zároveň ohrožení. Už oni jsou v tak velkém ohrožení, že není důvod, aby my jsme byli ještě těmi, kteří to ohrožení zvyšují. My musíme udělat všechno proto, abychom je stabilizovali. A třeba do budoucna to budou lidé, kteří budou milovat Českou republiku, i když budou žít následně ve své vlastní zemi, a vlastně nám to může přinést obrovský efekt. A někteří tady zůstanou žít. Na to mají plné právo a my bychom měli být nejenom na domácím hřišti dobří, ale i dobří hostitelé. To nebude tak jednoduché, jak se to dá z mé strany podat. Ale je toho tolik, že musíme udělat opravdu všechno, aby nikdo je nezneužil. Nikdo. Ani nevyhrožoval. Nic takového se nesmí stát. Ani nám nevyhrožovali jimi. To má stejný charakter jako něco vůči ním samotným. Protože potom se může šířit strach. My jsme měli případ minulý týden, kdy v jedné velké nadnárodní firmě pustil někdo informaci, že ta firma propustila české zaměstnance, aby tam mohla přijmout Ukrajince. Zjistili jsme, ověřili, vyanulovali tu informaci, že byla nepravdivá, vylhaná. Když to zjistíte, je to dobře. Ale pozor i na šíření těchto zpráv. Když neznáte tu zprávu, nevíte, jestli je to pravda, radši se braňte v jejím šíření. Protože se můžete stát i spoluaktéry nějakého takového velmi nepříjemného až útoku. Děkuju moc. Já zkusím se stát sparring partnerem Josefovi Středulovi. Vy popisujete, pane předsedo, stát a myslím si, že potřeba říct dvě věci trošku a je oddělit. Jedna je věc, co by ten stát měl umět. Stát by měl mít data o volných místech ve školách, ale nemá je. Stát by měl přidat 30 miliard za státní pojištěnce, ale nepřidá, místo toho sebral. Stát by měl přeložit legislativu do ukrajinštiny, ale už na to měl 20 let a možná to příští týden bude, ale docela je pravděpodobné, že taky nebude. Tak to je ten dlouhodobý příběh toho státu, jak by měl vypadat. Měl by být efektivní, měl by být vstřícný, měl by nás bránit před strachem, to si myslím, že jste popsal moc hezky. A druhá věc je, co by měl ten stát udělat tak do příštího týdne, aby právě té bezprostřední krizi předešel. To znamená, ne v tom dlouhodobém výhledu, ale možná v tom krizovém řízení. Já řeknu, co si myslím, že stát už udělat měl a my jsme to i poradili. Když ti lidé tady přicházejí, můžete se zajít podívat, tak by měl se jít ptát i na to, jako mají profesi. To není v těch základních informacích. Proč? Proč nevyužít jejich schopnosti a dovedností? Teď i oni se budou cítit lépe. Druhá věc je, já jsem byl na úřadu práce v jednom kraji a ti jsou z toho opravdu už za hranou té únosnosti. Protože si myslíte, že jste v digitální době. Nejste. Oni musí fyzicky každý ten tu žádost přepisovat do počítače. To je tak obrovské množství práce, že kdyby to bylo urychleno, kdyby tam existovalo digitalizace hned na úvod, bylo by to ideální a nemuselo by to stát, to znamená, ta pomoc by mohla být daleko efektivnější. Třetí věc je nutné co nejdříve provést to zjištění zdravotního stavu, subjektivního, otázka očkování, realizovat, protože ani to dítě nemůžete do dětského kolektivu pustit, aniž by bylo naočkováno v tom stejném schématu, jako máme tady v České republice. To naše schéma je poměrně náročné, ale přesto je to dobře.
Takže musí se ochránit, aby jsme nezapříčinili nějakou jinou chybu. To se dá udělat hned, ale nejde to bez peněz. Ty peníze. Vláda v nouzovém stavu přece může spoustu věcí vyřešit. Další, co si myslíme, že by měla skoro okamžitě udělat, zakázat agenturám práce zprostředkování zaměstnání pro osoby z třetích zemí. Proč? Protože naše zkušenost je, že ti jsou těmi dryáčnickými subjekty v mnoha případech, omlouvám se těm, co jsou poctiví, ale v tomto případě není možné, že ta selekce neexistuje, nemáte kde dobrý, lepší rating, není. Takže zamezit tomu. Někdo říká, no ale to legislativa. Takový stav byl před červencem 2017. Před červencem 2017 to byly zakázáno a nic se nedělo. Takže myslím si, že v takovéto situaci by to bylo na místě a v tom případě ti slušní zaměstnavatelé mohou zaměstnávat napřímo. Ať jim dají smlouvy, ať jsou v pořádku, nemusí žádného zprostředkovatele. Zároveň se musí řešit bydlení. To je vážná věc, protože sice teď jdeme do teplejšího časového období, ale faktem je, že můžeme taky řešit za chvíli už příští zimu a musíme zabezpečit i důstojné podmínky. Ale prosím, tady musíme pro všechny důstojné podmínky. Takže my jsme přišli s návrhem, aby se urychleně začalo pracovat na stavbě asi 100 000 nájemních bytů. Umožnit to zaměstnavatelům, družstvům, obcím a městům, aby řešila se i ta česká bytová krize. A jestli jsou oni jejich součástí, tak budou jejich součástí. Ale není možné si představit, že tady někdo bude bydlet v nějakých sociálních bytech nebo někde po školách nebo v nějakých zařízeních, které k tomu nejsou primárně určeny. Třeba tady kraj velmi, ale musím ocenit, že jsou ještě nějaké, už jich není mnoho, těch ubytovacích kapacit tady v Olomouckém kraji, ale nechtějí umístit do teritoria, které tady všichni znáte, ale protože se bojí, že se jim mohou vrátit vzpomínky na to, odkud utíkali. To je Libavá. Ještě jsou nějaké kapacity, ale bojí se, protože je to aktivní vojenský prostor, aby to v nich nevyvolávalo nějaké traumatizující zážitky, jak dětem, tak těm rodinám. To plně chápu a musím říct, že tento typ ohledu plnosti velmi oceňuji, protože to je lidské a je to vlastně velmi sympatické. Ale musí se to také řešit. Takže to je možná takových pět rychlých bodů, které je nutno udělat, aby se vyřešila ten akutní problém, který tady v této chvíli máme. Ale hlavně změnit státní rozpočet, protože to z tohoto samozřejmě vplývá. Tak pak se zeptáme našich diváků, kdo z nich chce platit vyšší daně, ale já ještě předtím bych předeslal jinou otázku. Očkování, jenom jeden příklad z toho, co jste říkal, pane předsedo. Měli by projít očkováním, my máme postavená očkovací centra ještě na koronavirus, ještě stále leckde jsou, a vláda chce, aby o očkování se starali praktici, které si mají ti lidé tak či onak vlastně najít sami v tom poli. Protože je to přeci jejich individuální odpovědnost. Kde je hranice individuální odpovědnosti podle vás v naší společnosti dneska? Já si myslím, že my už jsme si to přece zažili. Očkování například je přece společenský zájem. A dokonce celospolečenský zájem. Byla diskuze kolem covidu, to je pravda. Ale přece otázka černého kašle, otázka tuberkulózy a dalších nemocí, na které očkovací schéma jsme přece všichni rádi, nebo dětské obrny jsme přece rádi, že tady nemáme. A nemáme zájem, aby se nám tady začaly objevovat. Takže tady je společenský zájem, nikoli má sice individuální právo, ale v tomto případě, i když se narodí dítě, tak se očkuje. A v tomto případě bych to považoval za nutnou i ochranu té společnosti, do které oni přicházejí. Já věřím, že jim to nebude vadit. Že to budou považovat za naopak příspěvek k lepšímu, kvalitnějšímu životu jich samotných. Bez ohledu na to, jestli u nás zůstanou, nebo se odsud vrátí třeba na rekonstrukci po úspěšné, pro ukrajinsky úspěšné válce. Já si nemyslím, že to bude vadit jim, ale trochu se obávám, jestli to nebude vadit vládě, protože to je ta, která říká, že je to individuální odpovědnost. Viděli jsme to s debatou o adresné podpoře na zdražování cen energií, kdy Marian Jurečka pak v nějaké chvíli říkal, již 20 000 lidí
z 1 milionu, to už pak neříkal, jsme pomohli s cenami energií. To znamená, ta otázka byla možná víc k té vládě, možná víc i k nám všem v české společnosti, kteří v těch 90. letech jsme si zvykli slýchat, že je to nejlepší z možných světů, individuální úspěch je motorem rozvoje České republiky a tak dále. Kde je ta limita, kde ta individuální odpovědnost už nemá místo a není to černý kašel? Já to řeknu zjednodušeně, já chci moudrou vládu. Moudrou. Ten opakující dotaz je hezký, ale to je moje primární touha. Vlastně její zabarvení nemusí být tak podstatné, pokud bude moudrá. A pokud bude moudrá, tak překročí ideologické předpojatosti. Pokud je moudrá, bude hájit zájmy tak stejně občanů jako nějaké menší skupiny, tak stejně bude hájit zájem podnikatelů, ale bude hájit zájem té země. Jestli to neudělá, jestli v tomto bude disharmonia, nezvládnou tu situaci, třeba i s tím očkováním, třeba se zdravotním stavem, třeba s navýšením nutným rozpočtu, třeba s budováním kapacit pro to, abychom to zvládli, tak v tom případě nemůže být vládou moudrou. A v tom případě bude následovat změna. Takřka jistá. Tak poprosím o klid. Já dojdu s otázkou, dobře. Já jsem se chtěl víceméně jenom zeptat, po zkušenostech s covidem a s tím, že zhruba řádově 15 a někde až 15% lidí prostě odmítalo očkování, tak se chci zeptat, jestli tohleto, tyhle ty základní věci, co se týče očkování proti jiným nemocem, jestli to bude povinný, anebo jestli to bude vynutitelný u těch, dalo by se říct, těch, co odcházejí z Ukrajiny. Díky moc. Já tady mám k tomu asi, nevím, zda jsem minoritou nebo majoritou s tím názorem, ale já jsem plně očkován, covid jsem dostal také a považuji to za normální. Přesto všechno, jestliže ústava umožňuje lidem odmítnout očkování, tak to budu vždycky respektovat, protože je to jeho ústavní právo. Přál bych si ho přesvědčit, aby se zachoval v tomto případě jiným způsobem, ale to je moje přání. Takže v tomto případě jsou práva a povinnosti. Jestli je to právo jeho se neočkovat, tak já ho budu respektovat. Má to své následky a musí si je nést. A nemůže se tvářit, že ty následky potom já mám z titulu očkování jenom nést. V tom případě ať je nese společně. Ale taky jsem třeba byl proti tomu, aby došlo teď, že bude povinné očkování u různých profesí, tak jsem říkal, prosím, nedělejte to. Proč? Protože jestliže ten člověk třeba pracuje bezpečnostního sboru, má právo se neočkovat. Ale jestli ho donutíte k tomu, tak on ne, a řeknete, že je to povinné s výkonem té jeho práce, třeba hasiče, nebo policisty, nebo vězeňské služby, a on to nenaplní, tak nenaplňuje předpoklady pro výkon funkce a ten zaměstnavatel ho musí propustit. To znamená, když to uděláte, jak zabezpečíte funkčnost v tomto případě třeba bezpečnostních sborů? Jestli ji nenaplníte a nejste schopni, tak to nemůžete udělat, protože tím ohrozíte daleko významnější věc, než tomu by bylo v opačném případě. Takto jsme se bavili na jednání tripartity, před rozhodnutím vlády, že to nebude nařízeno povinně, právě proto, že tak jednoduché to není. A ještě jsme říkali, umíme si to představit u každého zaměstnance, kteří budou chtít vstoupit do toho bezpečnostního sboru, kde se jim řekne ano, s tím novým vstupem zvažte, my tady máme už pro nové zaměstnance povinnost. To znamená, to není revoluční, je to evoluční přístup. Jestli nejste ztotožněni s takovým přístupem, v tom případě na tu práci nemůžete aspirovat. To si umím představit. Ale oni nakonec upřednostnili tu první naši verzi, to znamená, můžete takovým rozhodnutím zdecimovat v tomto případě bezpečnostní složky, a to by nebylo, to nejsou jenom bezpečnostní. To máte klidně, můžete říct dopravce, můžete říct výrobu elektrické energie, distribuci plynu, vodovody a kanalizace. To všechno se může potom stát, a to by byla na zodpovědnosti vláda. Takže na ten váš dotaz v tomto případě, jestli mám zákonnou povinnost,
musí být naplněna. Jestli mám právo odmítnout, ano, nesu si spolu zodpovědnost. Ale tady teď řešíme jiný problém, a to je problém, že tady někdo utíká do České republiky a chrání se. A v tom případě, jestli chceme třeba do dětských skupin dát děti, tam musí být naplněno určité penzum těch očkovacích. COVID není povinné očkování, ale jsou tam jiná, která musíte absolvovat a je to nutné. A musí se srovnat tady tyto úrovně, aby nedocházelo přesně k tomu, co si nepřejeme, aby se nám tady nezačaly vyskytovat typy nemocí, které už jsou třeba v České republice v podstatě vymíceny. Tuberkulóza například je takřka vymícena. Česká republika je z tohoto ohledu jednou z nejbezpečnějších zemí. Já bych se chtěl zeptat, pane předsedo, na ty moudré politiky. Protože mám o tom trochu pochybnost. A teďka ne, že bych nějak podceňoval politiky, ale Klausova vláda zažila zastavenou železnici na týden, Nečasova vláda zažila plné Václavské náměstí odborářů, tam jste ostatně byl určitě také. To znamená, je možné od této vlády očekávat tu smírnost, vlastně tu snahu o udržení sociálního smíru, anebo to vlastně vůbec není v jejich genech? Je zvláštní, že jsem za poslední asi 10 dnů slyšel od premiéra české vlády, a nejen od něj, několikanásobněkrát slovní spojení musíme udržet sociální smír. Já si toho nesmírně vážím, sice je pravdou, že si nejsem jist, jestli si umí představit, co to všechno znamená, ale já je budu chytat za slovo v těchto situacích, kdy ta očekávání nenaplní. Protože sociální smír není jenom slovní spojení marketingového typu, že se tím budu chlubit, když ještě nenastala situace nebezpečí sociálních nepokojů, ale my už jsme deklarovali, že se obáváme, pokud se nebudou řešit problémy lidí, tak jak už tady ve společnosti jsou, že ten sociální smír nebude a my ho nebudeme zabezpečovat na sílu. My budeme chtít, aby byl zabezpečen ze strany vlády a podpoře občanů České republiky. Protože tak toto nejde. To teď neselektuju, prosím, v tom, co říkám, protože ti utečenci jsou z pohledu české moci, jsou jako čeští občané. Oni mají takový status, že jsou naroveň českým občanům. Takže když říkám občan České republiky, tím mám opravdu na mysli i ty, kteří tady teď u nás jsou. Je to takto správně, tak to být má. My bychom chtěli taky, aby se tak o nás někdo staral, kdybychom byli nuceni utíkat z vlastní země. Já děkuju moc a ještě zůstanu u té moudrosti, protože mě napadlo, jestli by nešla zrušit ta tripartita, tak abych se chtěl zeptat, co to je ta tripartita, protože to tady zaznělo několikrát, asi to neumím představit. A pak druhá věc, v té tripartitě máte sebe teda za odbory, pak to máte pana Hanáka, občas jako kdybyste tam měli třeba i pana Dlouhého a některé další podnikatele. No a teďka, kdyby vy jste byl moudrý, tak by tam nemuseli být oni, kdyby oni byli moudří, tak byste tam nemusel být vy. Kdybyste byli moudří oba, tak tam nemusí být ta vláda. Tak jak je to s tou moudrostí? Není to tak, že v té společnosti se zastupují zájmy a zastupovat zájem bohatých je něco jiného než chudých, vesnice jiného než města, mužů něco jiného než žen, uprchlíků něco jiného než domácích? Tripartita se skládá z následujících subjektů. Z vlády je tam povinná účast minimálně 4 členů vlády. Je tam povinná účast ve stejném počtu zástupců zaměstnanců, odborů a stejný počet zástupců zaměstnavatelů, což je Svaz průmyslu a dopravy a Konfederace zaměstnavatelských svazů. Hospodářská komora není sociálním partnerem a nikdy nebyla. Ona je zřízena speciálním zákonem, není jediná komora u nás, je několik různých, ale to není už sociální partner. Oni mají zdáne ze zákona něco jiného. My jsme zástupci zaměstnanců a zaměstnavatelé zástupci zaměstnavatelů. A na této bázi je snaha tripartitně, protože jsou to tři strany, řešit sociálně ekonomické otázky týkající se těchto tří subjektů. A tam se opravdu jedná o velké škále věcí. Třeba teď řešíme otázku právě cizinců. Řešíme otázku práva, třeba pracovního práva. Nebo řešíme otázku daní a pojištění. Řešíme otázku důchodů. Řešíme otázku sociálních dávek a otázku zdravotnictví, školství. To všechno je součástí tohoto dialogu, neboli věci týkající se většího počtu zaměstnanců, ale protože zaměstnanci jsou ve všech škálách, takže opravdu ta šíře je obrovitá.
Vždycky je to ještě tak, že my máme, to není tak, že jenom se sejdeme, tady kdybychom s Patrikem, ještě jsme tady Jiřího vzali, každý za jednu stranu, tak se sejdeme a to je tripartita. No, bylo by to sice tak jednoduché, ale tak to není, protože my ještě máme týmy, které připravují potom ty výstupy té tripartity. Takže já jsem třeba členem pracovního týmu pro hospodářskou politiku, kde třeba řešíme národní program reform, nebo pracovního týmu pro místní rozvoj a evropské fondy, kde řešíme otázku třeba struktury a složení a obsahu třeba těch fondů EU, které, ze kterých potom Česká republika čerpá. A tak dál, a tak dál. Je to celá škála obrovská. A ještě jsou tripartity na úrovni krajů, takže dneska tady je místopředseda tripartity za odbory, který, kde dneska třeba řešili dopravní obslužnost, řešili otázku zaměstnanosti tady v kraji, i s důrazem na ty věci, o které jsme se teď bavili. Řešili jsme otázku právě přílivu uprchlíků, to vlastně byla nejpočetnější. No a zároveň jsme se bavili o výhledu třeba v krajích, zrovna téma Amazon tady dneska zaznělo, velmi silně tady rezonovalo, což je vlastně věc, která ten region může změnit. Takže je to obrovská škála, my nejsme, já nejsem členem žádné politické strany, tudíž my nereprezentujeme primárně zájmy žádných politických stran a hnutí, my hájíme zájmy odborů, zaměstnavatelů a tak vlastně, a máme jednu velkou výhodu oproti politikům. My máme obrovskou takzvanou institucionální paměť, neboli my si pamatujeme několik vlád a několik postupů a jsme schopni těm novým vládám říct, toto nedělejte, tam už se, to je špatná cesta. Oni mají možnost se rozhodnout a když nevyslechnou, tak potom nenaplní očekávání, že budou vládou moudrou. Vy jste, teďka to video se bude těch 30 vteřin hodně sdílet, protože jste říkal, že jako odborář hájíte zájmy zaměstnavatelů. Tak se chci zeptat, proč je dobré pro zaměstnavatele mít ve firmě odbory, aby to video pak mohlo mít druhý díl? Tak zkusíme první vstup do druhého dílu. Protože jako zaměstnavatel, pokud jsem zaměstnavatelem, je pro mě daleko efektivnější mluvit se zástupci těch svých zaměstnanců, než s každým zaměstnancem zvlášť. Jsou i zaměstnavatelé, kteří si vyvolali potřebu, aby vznikla odborová organizace. Je to mimořádné, ale ano. A kdyby řekl, jak taková hodně známá odborová organizace, tak to je například asociace hráčů NHL, kanadsko-americké hokejové ligy. Oni zastupují své zájmy a vyjednávají s těmi majiteli klubů NHL. U nás je to úplně stejné, jenom se to jinak jmenuje. Takže máme odborovou organizaci, když vezmu, půjdu na východ republiky, v Třineckých železárnách, tak stejně u policie České republiky, jako máme odborovou organizaci třeba v Panasonicu v Plzni. A těchto subjektů jenom pod konfederací, kde mám tu čest být předsedou, je asi pět tisíc. A je to necelých 300 tisíc odborářů a při našem a hlavní cíli vyjednávat kolektivní smlouvy, takže takto zastupujeme až 1,5 milionu zaměstnanců po celé České republice. Protože když vyjednáme kolektivní smlouvu, tak ta je pro všechny zaměstnance. A kdyby vás zajímalo, jaký je rozdíl mezi subjekty, kde jsou odbory a kde nejsou, tak je už dneska tak velký, že v ročním vyjádření mají zaměstnanci ve firmách, kde odbory jsou, v průměru o 80, skoro o 82 tisíc korun více, než tam, kde odbory nejsou. A dobu pracovní mají kratší. Během 4 let ušetříme 1 měsíc jejich pracovní doby. Tím, že dohadujeme kratší pracovní dobu, větší počet dovolené, nebo i nějaké třeba dny volna pro různé příležitosti a podobně. Už je to takto, se to dá materializovat. Je to opravdu velmi dobrá práce. To není, že středula přijde a rozhodne a tak to tam bude. Vůbec ne. Tady sedíte někteří z vás, kteří velice tvrdě musíte vyjednávat na té úrovni. Není to nic jednoduchého. Dneska jsme byli v několika subjektech, kde se taky vyjednává, ale je to velmi těžké. Protože mnohdy ti lidé jsou zároveň zaměstnanci a zároveň vyjednávají se svým majitelem nebo manažerem a to je opravdu velice těžké. Protože se zároveň obáváte, že když říkáte, formulujete zájmy zaměstnanců, takže vás někdo bude potom vám nadávat. Co si to vůbec dovolujete při 11% inflaci a předpokládanému růstu produktivity práce 3%, přijdete se 14% požadavkem na navýšení mest, to je přece logické. Co je komu na tom něco nelogického? Vy chcete taky žít. Jenomže to, když někomu řeknete, no tak první reakce, ta je nepublikovatelná a ta druhá reakce je, no vlastně mají pravdu, ale to jim přece nemůžu říct.
Tak já vezmu tam v jedné z prostředních řad otázku. Já bych se chtěl zeptat, mohl byste nám nastínit, jak je to v Evropské unii s pokrytím zaměstnanců jako angažovaností na jedné straně a na druhé straně pokrytím těmi kolektivními smlouvami, protože tam jsou podle mě, myslím, nějaké hodně velké rozdíly v těch zemích. Mohl byste tak nám to nějak osvětlit? Děkuji. Někdo posuzuje úspěšnost odboru podle toho, kolik mají členů, to je samozřejmě taky důležité, ale řeknu příklad, jeden z nejmenších počtu členů mají ve Francii, ale zároveň nikdo nepochybuje o schopnosti vyjednávat tvrdě ve Francii. Největší počty členů mají v severských zemích a v Belgii, ale to má specifický důvod, tam je až 85% odborová organizovanost, ale oni jsou redistributory sociálních dávek, to, co u nás dělá Česká správa, tak to tam dělají odbory. V Belgii zase je to tak, že tam dělají odbory úřady práce a poskytují služby členům, a když je členem, tak má služby jiné, než když je nečlenem, ten má ty veřejné služby, které to nabízejí. To je obrovitý rozdíl, on je to neopakovatelné. Třeba význam odboru v Rakousku se potvrdil před mnoha lety. V roce 1947, když byl hladomor, tak byly odbory jediné schopné redistribuovat potraviny po zemi, po válce, protože měly funkční strukturu. A od té doby mají třeba rakouské odbory k dispozici organizace, která se jmenuje Arbeitskammer, tak stejně mají zase zaměstnavatele, mají tu hospodářskou komoru, ve která poskytuje služby. A to jsou historické momenty, které někde se staly a jsou neopakovatelné. A tyto rozdíly opravdu jsou. Někdo to chce slyšet, někdo to nechce slyšet. Tak to prostě chodí. Ale je to nesrovnatelné. Nemůžete srovnávat severské země s nějakou středoevropskou nebo dokonce jihoevropskou. To je úplně, ty rozdíly jsou veliké, ale jsou vytvořeny přirozeně evolucí, nějakou historickou zkušeností. Třeba Austrálie, to byla místo, kdy na počátku minulého století posílali třeba za trest odboráře. Dneska, kdyby vás někdo za trest poslal do Austrálie, tak to zase nevím, to nebudeme úplně tak asi vnímat špatně, že jo? Ale i to je. Nebo třeba jeden z našich bojů veliký, a ten vlastně stál při zrodu Československa. Jeden z prvních zákonů, které přijímalo nové Československo v roce 1918, v listopadu roku 1918, byl zákon o 8-hodinové pracovní době, vážně. Tehdy ještě nebylo 5 dnů v týdnu. Nevím, jestli víte, kdy vzniklo v Československu zákon, který uzákonil jenom 5denní pracovní týden. Víte, kdy to bylo? Bylo to v září roku 1968. Vzešel ten zákon v platnost, bohužel těsně potom, takže to moc oslavných věcí nebylo. Do té doby byl i 6denní pracovní týden, od té doby je teprve 5denní pracovní týden. A od té doby nám třeba za posledních 30 let se podařilo, že se sjednali bez ztráty mzdy asi v necelých 80% firem ještě kratší pracovní dobu a máme 37,5-hodinovou pracovní dobu bez ztráty mzdy. Když jsme teď požadovali, byla bývalá paní ministrině Maláčová, požadovala zkrácení pracovního týdne tak, aby se za každý den zkrátilo půl hodiny, ze 40-hodinové, tak ji spílali, co si to vůbec dovoluje, že zničí ty firmy. Říká, a které? Když v 77% případů už je dohodnuto a nestalo se vůbec nic. To bylo tak stejně, jako když na Slovensku zavedli 5 týdnů dovolené, zákony. Máme 4 týdny dovolené v České republice zákonných, státní správa má 5. A na Slovensku zavedli ze dne na den 5 týdnů dovolené. Nikdo se nezhroutil, lidi byli jenom šťastnější. Je na tom něco špatného snad? Člověk nežije pro práci, ale práce je prostředkem k tomu, aby se mohl uživit. V tom případě přece bychom měli udělat všechno pro to a dělí. Dnes mi volal redaktor z jednoho celostátního deníku, a ptal se mě, pane předsedo, já mám na vás dotaz, vládní koalice navrhuje, aby byla pro rodiče dětí do 8 let stanovena 2měsíční dovolená navíc. Co na to říkáte? A jsem říkal, já to vítám, to je v pořádku, protože rodiče malých dětí, nemusí nikdo jim hlídat ty děti, třeba to vůbec nemají, někam se přestěhovali za prací, tak jenom ve školním roce, bez velkých prázdnin, tak vyjde to volno, které mají malé prázdniny a různé volna ředitelské, na 20 dnů. Tam, kde chodí
naše dítě, tak tam je, myslím, 21 dnů. To znamená, to je nad rámec zákonné dovolené a ještě k tomu přidejte velké prázdniny. Takže ještě další 40 dnů k tomu přidejte. Takže to znamená, že to nejde. Už to někdo zvládl. Přiznám se, že je tady skupina obyvatel, která to zvládla. A vy nevíte, jaká, že jo? Poslanci parlamentu České republiky. Ti mají asi 60 a 62 dnů v roce volno. Takže sen je to hezký, možná, že to byla inspirace, se tím chceme vyrovnat, já jsem pro, ale myslím si, že to vůči rodičům dětí je naprosto v pořádku. A že by to bylo fakt prima, podle mě se tím přeneseme mile do 21. století i ve věci dovolené rodičů s dětmi. To není vůbec žádná slast, není to jednoduché, vy přijdete potom o celou dovolenou a ještě řešíte otázku letních prázdnin, jak to u malých dětí vlastně můžete zvládnout. Takže mě se ten nápad líbí, když bude, milé rád ho podpořím. Bude se samozřejmě řešit otázka, jak to dělat zaměstnání, střídání, obsluhy a podobně. Ano, chápu to, ale už jsem slyšel, že se někteří říkají, že to je špatně, to je subjektivní. Já to vnímám, že je to opravdu dobře a kdyby se to povedlo, bylo by to moc prima. Kombinaci s 5 týdenní dovolenou, skvělá zpráva. Mimochodem 5 týdnů dovolené máme asi skoro v 90% případů firem. Ale já to už snad ani nechci říkat, protože ti, co říkají, že to způsobí škody, tak já jim říkám, a které a v jakých firmách to ty škody udělají. Neudělá to škodu. Jsou zaměstnavatelé, kteří nechtějí dát zaměstnancům a říkají jim. Mí zaměstnanci si to ani nevyberou. Na to já říkám vážení. Kdo určuje čerpání dovolené? Zaměstnavatel. Čí je to chyba? Zaměstnavatele. Ne zaměstnance. Zaměstnanec si neurčuje dovolenou. Zaměstnavatel určuje čerpání dovolené. Takže to je špatné nakládání se zaměstnanci ze strany zaměstnavatele, když nezvládnou čerpání dovolené. Jenom k těm poslancům. Já si myslím, že jsou i nějací moudří poslanci, tak já tady budu za toho, kde bude dneska hájit. Ale mně přijde, že je to ta výtka, že mají těch 60 dnů dovolené, že to je jako kdyby se intelektuálovi říkalo, že když zrovna nečte, tak není v práci. Když zrovna nepíše, tak není v práci. Protože úkolem těch poslanců, a teďka někteří to dělají dobře, někteří špatně, někteří vůbec, někteří to dělají úplně nejlépe na zemi, ale jejich úkolem je formulovat zájem vlastních voličů a zastupovat ho. A to se nedělá tím, že se sedí ve sněmovně přece. Mě to vůbec nevadí, ale když mají volno, to je opravdu volno, tam on nevykonává tu práci, no nehovořím o dnech, které mají spojeno se svými voliči v regionech a podobně, tady je to faktické volno. Takže jestli má 60 dnů, tak já nevím, proč to nemůže mít člověk pracující v továrně fyzickou prací. On si taky chce přece zregenerovat. A já vím, že je náročná psychická práce, vůbec není jednoduchá. A kdo snižuje její úroveň, tak jenom neví, nezažil si to. Že když neumíte vyprázdnit hlavu, to může být taky vážný problém psychický a může vás to skutečně dostat do velmi vážných zdravotních komplikací. Ale v tomto případě to berte opravdu jako příměr. Jestliže se tady diskutuje o tom, že by to bylo 40 dnů, v tomto případě 2 měsíce pro ty rodiče malých dětí, tak opravdu si myslím, že jsme už tak vyspělo společnosti, že to zvládneme. Že se opravdu kvůli tomu nesložíme. A že je to úcta. A je to zároveň tak trošku menší ocenění pro ty rodiče těch dětí, protože se taky musí o ně postarat a nemusí být přece pořád jen v práci. Takže to si myslím, že není nic tak vážného. A ten můj příměr opravdu jenom sloužil k tomu, abychom si porovnávali, jak to s těmi dovolenými v České republice je, protože bych se nechtěl dostat do stavu, že se káže voda a pije víno. To by bylo nepříjemné. Já samozřejmě nemám problém ani se 4denním pracovním týdnem a s dalšími věcmi, které si myslím, že na ně stejně v okamžiku digitalizace, robotizace budoucnosti práce přijde čas, tak se možná na to zeptám, co odbory a digitalizace, robotizace, společnost 4.0, hospodářství 4.0, pak mám v kapse sérii otázek z internetu a ty položím potom. Já bych si je nezapamatoval, takže postupně. Co se týká budoucnosti, ano, je to zásadní změna. Ten přechod do těch nových technologií, které už budou v mnoha případech velmi bezobslužné, tak budeme řešit otázku zkrácení pracovní doby. Musíme. A je lépe ji zkracovat postupně, protože potom revolučně je to opravdu problém.
bude potřeba méně lidí na tu současnou technologii. Propočty pro Českou republiku říkají, že to je asi o 10% bodů můžeme přijít. To znamená, k současné nezaměstnanosti těch 10% bodů přidejte. A to už je nápor na sociální systém, to je otázka daňová, proto my otevíráme jako odbory, že musíme začít diskuzi o daních. To nemá česká vláda vůbec napsáno v programovém prohlášení. Když to neudělá, ten problém zbytečně přesune na někoho jiného. A to souvisí i s tvorbou pracovních míst, třeba, když se říká, že lidé budou dělat více v oblasti zdravotnictví, sociální péče, ale to něco stojí, to musí někdo zaplatit. Tak stejně, když ty výrobky budou chrlit ty digitální továrny a jejich vojčata, tak v tom případě musí být někdo, kdo to bude moci koupit a za něco to koupit. Takže ono to není tak černé ani bílé, je to zase velká kombinace různých typů služeb, ale už teď se musíme na to připravovat. Třeba vytvořit v České republice systém celoživotního vzdělávání. To tady není. Severské země to mají jako standard. My vůbec. Takže my usilujeme o to, aby to bylo. Aby lidé i v ekonomicky aktivním věku měli příležitost získat novou dovednost, která nesouvisí vůbec s jeho prací. Právě proto, aby se připravil na tu změnu, která může, ona určitě přijde, otázka vždy jenom kdy, v jakém časovém úseku. Další třeba věc je, jak budeme nakládat s tím novým typem věci, která je nehmotná, to jsou data. Data se budou obchodovat, už dnes se obchodují. Já nejsem nějak šťastný z toho, že lidé moc neví, co se z jejich daty může dokonce dít. Teď je rozpor s jednou společností, jmenuje se Amazon, už jsme ji tady dneska z nějakých jiných souvislostí jmenovali, která sbírá data o svých zaměstnancích a nikdo neví, co s nima dělá. Ani ti zaměstnanci té firmy. Tak je teď z toho opravdu velmi vážná situace a konflikt. Co se s těmi daty děje? Obchodují s nimi? Zneužívají to proti nim? Nebo je to jenom zvýšení efektivity výroby? Nikdo to neví. A tady vám u Kojetína vzniká hypermoderní s 2000 zaměstnanci, Davide, si pamatuju, sklad. A oni nekomunikují ani tady s municipalitami, jenom s jednou, nekomunikují s regionem a ten region tady změní. Takže to je také součástí té diskuze o té budoucnosti. A každý detail v tomto může sehrát významnou roli. Je to třeba i diskuze o tom, co ty autonomní systémy budou dělat. To znamená etika těch budoucích systémů. Jestli robot, jak bude kolaborovat, spolupracovat. Jak ty automatické systémy budou vyhodnocovat nějakou situaci. To se u těch aut třeba řeší dlouhodobě. Proč se třeba ze společnosti nediskutují tady tyto věci vážného etického důvodu. To znamená, jak se bude chovat autonomní automobil, třeba nákladní, naložen 20 tunami, který pojede bez řidiče a on se dostane do nějaké situace dopravní a jak bude ten algoritmus sepsán. Bude sepsán tak, že kdo je malý, tak může jej zničit, bude ochraňovat ten náklad nebo bude ochraňovat ty lidi. Tam je tolik niancí, o níž nevíme nic. A nevíme, kdo a jak, kdo ano, ale jak tam vložil ten algoritmus pro to chování toho autonomního třeba zařízení v tomto případě. Takže to je spoustu otázek, které taky řešíme. A dá se to zjednodušit do jednoho pojmu, který je velmi složitý, jmenuje se to budoucnost práce. Řeší se to na úrovni jedné organizace, kterou tady teď vzpomenu v jiné souvislosti. Dnes mi přišla zpráva, která mě popravdě velmi potěšila. Na světové úrovni existuje jedna jediná tripartitní organizace. Už jsme se tady dneska bavili o tom, co tripartita je. To znamená vlády, zaměstnavatele a odbory. Je pod záštitou Spojených národů, jmenuje se Mezinárodní organizace práce a ta dnes pozastavila členství Ruské federace v této organizaci, kterou zakládalo Československo v roce 1919. Udělalo mi to dneska opravdu takovou jako radost, že i v této oblasti se takovýmto způsobem, podle mého soudu velmi férovým, zachovali. Je to dobře, je to signál a je to jediná tripartitní organizace, která takto ve světovém měřítku existuje. Pořád tady jsou, já se pak podívám na další, ale třeba se málo ví, když teďka je válka na Ukrajině, takže 8-hodinová pracovní doba a požadavek 8-hodinové pracovní doby byl součástí Versajské mírové smlouvy, která končila první světovou válku. Takže i ta válka vlastně může být
využita k tomu, že ta společenská změna, kterou procházíme, tak může být taky ve prospěch pracujících. Ostatně, nebudu nahrazovat Josefa Středulu, ale vzpomněl jsem si, že za druhé světové války v roce 1942 vznikla takzvaná Beveridgeova zpráva ve Velké Británii. Nudný úřednický dokument, desítky paragrafů, odkazů na vyhlášky a tak dále, na kterých v té zimě 1942-43 bombardování, nedostatek potravin, všechno, stály lidé desítky metrů dlouhé fronty, protože to byl dokument, který fakticky ustavil poválečný sociální stát. Takže ty krizové okamžiky, Beveridge tam říká, krizová situace není čas na příštipkaření, pojďme do toho natvrdo, změňme tu situaci pro lidi. Tak to byly ty dvě poznámky, co mě nad tím napadly, ale otázky. Jedna otázka je na minimální mzdu, na minimální důstojnou mzdu a na rozdíly ve mzdách, tedy to je série otázek, já jsem si je spojil. To znamená odbory a minimální mzda v letošním roce. Co říkáte na minimální důstojnou mzdu, kterou skupina expertů spočítala asi na 32 tisíc měsíčně? Je to něco, o co můžou odbory usilovat, nemůžou? A poslední otázka, ona se týká i Olomoucka, Česká pošta a rozdíly ve výplatě řidičů na Moravě v Čechách. Je to v pořádku, není to v pořádku, jak sjednocovat výši mest mezi kraji? Je to série otázek, dovolil jsem si to takhle pospojovat. Když jsme v Olomouckém kraji, to je rozhodnutí ústavního soudu, velmi jednoznačné. Jestliže jeden zaměstnavatel, jmenuje se v tomto případě Česká pošta, má jednotky po celé zemi, nejsou samostatné, je to jenom jako závod, dílna, když to jenom přenáším do nějakého lepšího pojmosloví, tak v tom případě je zcela zřejmé, že musí být odměňování stejné, tak stejně řidič v Praze, jako řidič v Olomouci. Nelze jinak. Není proto ani žádný důvod. Proto například chování státu vůči institucím státu, které jsou po celé zemi, přináší velký efekt, a to je v tom, že vlastně ty mzdy jsou vyšší. Policista v Ostravě má stejnou odměnu za práci jako policista v Olomouci, jako policista, pokud mají stejný výkon činností, jako policista v Praze. To je v pořádku, tak to má být. Protože jakmile se začne selektovat, to už se taky někteří pokoušeli, že máte přece nižší náklady tady, nevím, ve Valašském Meziříčí, než mají v Kladně, ne. Když je to u jednoho subjektu, je v jednom organizačním subjektu, není důvod, aby měli rozdílné mzdy. Jsou i jiné situace, ale ty teď nechci navádět, aby to nevypadalo, že chci někoho navést, jak to udělat, aby mohl platit někomu rozdílné mzdy. To samozřejmě z mého pohledu neudělá. Druhá věc je, jak je to s minimální mzdou, bídně. Česká republika má podle našeho soudu daleko vyšší potenciál na minimální mzdu. My tady teď vítáme diskuzi o takzvané evropské minimální mzdě. Ta by mohla být 50% průměru nebo 60% mediánu. Zapomeňte všechny ty pojmy, dejte do tomu průměrné mzdy. A my jsme za to, aby se tak stalo. Protože si myslíme, že i mzda minimální má být důstojná k tomu, teď to není ten stejný pojem, o kterém tady Patrik Eichler před malou chviličku říkal, ale aby člověk z toho mohl žít. Problém je v České republice, že minimální mzda je pod úrovní, pod hranici příjmové chudoby. To je, proto není důvod. Protože to znamená, že člověk poctivě pracuje, odpracuje plný fond pracovní doby a mzdu, kterou dostane, tak je pod hranici příjmové chudoby. To není v pořádku, tak to být nemá. Jestli někdo pracuje, poctivě má mít život lepší, než když je někdo na dávkách. To přece z logiky vyplývá, ale to tak není. Stále to tady tak není. Takže pro nás česká minimální mzda je špatná výše, má být vyšší. Ještě se spekuluje o tom, že my máme ty stupnice. To znamená, máte zaručenou mzdu. To není mzda minimální, ale tak trochu se dá říct, že je to minimální mzda pro různé kvalifikační úrovně. A říkají, že to je unikátní, že to jinde není. To není pravda. Je to tak stejně na Slovensku, jako v Německu. V Německu máte i seznam, kde najdete jednotlivé profese a kolik je jejich minimální mzda. Teď ještě navíc minimální mzdu oni dostanou na úroveň 12 euro na hodinu. Takže to budeme úplně bídně na tom. Někdo říká, že v Rakousku není minimální mzda, ona tam není jenom celostátní, oni mají podle odvětví dohadovanou. A třeba v kovoprůmyslu, který tady je zastoupen na Olomoucku velmi silně, nebo v celém kraji,
tak tam je přes 2000 euro minimální mzda a nevyplácí se 12krát, ale 14krát. Takže to srovnání, navíc my máme skoro přes 90% hrubý domácí produkt s průměrem EU. Ty země, o které je třeba v tomto případě Slovensko, Polsko, mají nižší a přesto mají vyšší minimální mzdu. A krachuje snad Polsko? Krachuje snad Slovensko? Ne, je to důstojné vůči těm lidem, kteří tam pracují. Ano, je. Takže z mé strany nízká. Co se mest týká, tak to je ještě větší problém. Vám dám otázku. Víte, jaká profese v EU má srovnatelnou mzdu za srovnatelnou práci? Skutečně tak, jak to říkám. Jaká profese by to mohlo být? Zkuste jenom odhadnout. Je to komisař EU a člen Evropského parlamentu. Je to bez ohledu toho, z jaké země přichází. Má stejnou mzdu za stejnou práci. Ani jejich asistenti už nemají stejnou mzdu za stejnou práci. Jenom tyto dvě úrovně. Já bych chtěl, aby to opravdu se začalo přibližovat. Že rozdíl mezi Bulharskem a Belgií je desetinásobku. Proto není v mnoha případech žádný racionální důvod. A mně se nelíbí, že v České republice máme třetinové mzdy vůči Německu. Když řeknu srovnání jednoduché, aniž bych nepojmenoval firmu, vemte, že pojedete kam? Do Weidenu, což je 20 km za naší západní hranicí. Tam přijdete do obchodu, který vypadá tak stejně jako 20 km třeba v Aši. To úplně stejné, identické obchody. Tady Jirka Šafář pracoval celoživotně v oblasti obchodu, zastupoval zaměstnance a tam není ten laser rychlejší, přestože mají trojnásobně vyšší mzdu. Ještě navíc obrat je u nás vyšší, protože ty ceny těch potravinářských výrobků jsou v mnoha případech vyšší, než jsou v tom Německu. A je to stejná firma. Rozdíl mezi nimi je jenom vzdušnou čarou 40 km. Tak proč nezaplatí německá firma českému zaměstnanci, tak nezaplatí mu 3200 euro a zaplatí mu třeba 2000 euro. No ne, nezaplatí, protože z toho těží tu rentu. Ten rozdíl, který v tom je, tak si vyvede ty peníze. A v roce 2020, to znamená nejhorší hospodářský rok, jaký jsme zatím měli, teď to bohužel vypadá, že se může stát něco jiného, vyvedli zahraniční společnosti z České republiky 223 miliard korun. Proč ta část nemohla zůstat zaměstnanců? Když oni by to doma utratili, utratili by to za statky, které jsou v České republice, podpořili by nějaké malé střední firmu, od které by si koupili výrobek, no a tak se přece živí ekonomika. Ale když ty peníze vyvedete ven, neříkám, že na to nemají právo, ale v tomto případě přece je to i důstojnosti. Jestliže tady máme někde švédskou firmu, ne tady u vás, v jiném regionu, a tam platí 40% zaměstnanců švédská firma 580 euro. Ve své zemi platí 3800 euro. Já si nepřeji, ať mi tady někdo vyváží do České republiky sociální dumping. Proč to dělají? To jim tak jako opravdu musí generovat tak velký zisk. Takže ono je to o více otázkách u těch mest. To není jenom o tom, jaká je výše. My máme výši v té nejhorší kategorii. V té nejhorší třetí kategorii. A my si myslíme, že neoprávněně. A analyzovali jsme to, máme na to opravdu analytiku velmi dobrou a navíc ještě máme velmi dlouhou pracovní dobu. A to je možná jedno z posledních, nevím, jak jsme na tom časově, ale když srovnáte českou pracovní dobu s německou, tak ten rozdíl je už tak veliký, teď prosím, vemte to ve srovnat, jak se to dá srovnat, že český zaměstnanec proti německému za 40 let ekonomicky aktivního života odpracuje o 11 let více než ten německý. To už je hodně. Potom se vůbec nemá kdo co divit, když zaměstnanec v 60 letech se cítí být unavený. A vůbec se není čemu divit. Takže z naší strany je potřeba se dívat na více věcí. Není to jenom o minimální mzdě, je to o pracovní době, o volnu, o dovolených, třeba i o té rodičovské dovolené. To všechno hraje svou roli. A my to nikdy se nesnažíme zhluknout jenom do jednoho tématu. Kdybychom to udělali, to bychom udělali fatální chybu. Ale přece ta společnost 21. století by neměla být založena na tom, že jeden okrade druhého, ale naopak, že jeden s tím druhým kooperuje, dělá všechno pro to, ať se má líp. A teď je válka a měli bychom se zachovat stejně. Uděláme všechno pro to, abychom si měli i po té válce líp.
třeba připravíme velkou sadu nápadů, jak pomoci s rekonstrukcí Ukrajiny a třeba se Česká republika stane lídrem a hlavním hybatelem nového Marshallova plánu na podporu Ukrajiny. To by bylo z mého pohledu historicky něco naprosto nevídaného. To neznamená, že má jen Česká republika platit, vůbec ne, ale udělá tu obrovskou práci a pozve ty země do toho rekonstrukčního týmu. Bude to pro historii důležité, pro náš pocit konečně něco extrémně důležitého a děláme to i pro sebe a zároveň ukážeme světu, že jsme schopni tak obrovské věci. A ten dotaz byl, jak je to s tou moudrou vládou a politiky. V tom případě se těším, který z politiků tento nápad, který já považuji za dobrý, teď nechci vůbec charakterizovat, zda moudrý, za dobrý, zda ho zvedne. Jestli ho zvednou, rád pomůžu. Jestli ho nezvednou, tak bych byl rád, aby mě to někdo vysvětlil. Proč? Tak možná je příliš ambiciózní, ale mám sérii krátkých otázek. Ke konci se chýlíme, ale chýlení je ještě proces, takže dojde na to, nebojte se. Přechýlení. To pak vypadneme ze záběru, to všichni poznají, že debata skončila. Ale když se bavíte s kolegy v Německu třeba o mzdách, o pracovních podmínkách, o cenách, první otázka, věří vám to? Druhá otázka, co na to říkají? České odbory jsou vnímány i v evropském kontextu. Já jsem zároveň viceprezident Evropské odborové konfederace, což je sociální partner na evropské úrovni. A berou nás za naprosto naroveň postaveného. Oceňují obrovskou schopnost a dovednost, kterou české odbory mají, přestože jsme v jiných podmínkách než jako německé nebo rakouské. Na velmi speciální datum, na 1. dubna, máme schůzku ve Vídni s předsedou německých a s předsedou rakouských odborů. Potřebujeme probrat si, čím vám ukazuju, že ta kooperace je bez ohledu na to, v jaké ekonomice se nacházíte. A je to velmi příjemné, protože oni naprosto vnímají ty naše starosti a my jsme schopni vnímat i ty jejich. A ty postupy jsou společné. Samozřejmě jiná situace v Německu z pohledu řízení firem, spolurozhodování v Německu a žádné spolurozhodování takřka v Česku, to je opravdu rozdíl, veliký, ale přesto jsou toho schopni. Takže když jsme třeba bojovali za jednu obrovskou firmu, kde bylo rozhodnuto o jejím zavření, už je to mnoho let zpátky, jmenovala se Siemens kolejová vozidla v Praze, 1000 zaměstnanců, tak tehdy jsme dosáhli historicky úplně nejvyšší náhrady pro zaměstnance při odchodu. Přitom tam byla velká spekulace, kdy oni v červnu rozhodli o zavření té firmy s tím, že se za rok zavře. A my jsme začali vyjednávat, no, vyjednávání to bylo také, i když se odehrálo prostřednictvím několika stávek a demonstrací. A výsledek byl, že tehdy měli ty lidé třeba nějaký 23 tisíc průměrného hrubého výdělku tehdy. Dělali se tam ty vozy metra, tramvaje, si určitě pamatujete, Tatra Smíchov, ona se přesunula do toho nové destinace. A my jsme vyjednali, bylo celé léto jsme vyjednávali a na září jsme uzavřeli dohodu, která zní, že zaměstnanec, každý zaměstnanec té firmě dostane za každý měsíc, jak tam bude, vždy za každý měsíc o 5% více, než to měsíci předchozí. Vždycky z toho nového základu. Takže za ten rok, kdy se vypočítávala odchodné nebo odstupné, které jsme dohodli, že bude 22 až 24 násobné, tak se vypočítávalo z průměru asi 80 tisíc korun. Všichni, kteří odcházeli z té firmy jako zaměstnanci, měli dohodnuto částku vyšší 1 milionu korun. A byly tam skupina zaměstnanců, které jsme tam poznali, a to byli lidé, kteří byli hluchoněmí. Byly to špičkoví svářeči hliníkových konstrukcí, bohužel s tímto handicapem, a těm jsme dohodli to odstupné ještě vyšší. Právě proto, že bylo zřejmé, že jejich umístění na trhu práce bude ještě komplikovanější než u všech ostatních. A tam se něco odehrálo, tehdy to byl velký zlom, a když se ptá Patrik na tu situaci, tak musím říct, že to bylo kooperace na té nejvyšší možné úrovni, jaká vůbec si umíte v odborech představit, ten cíl byl dosažen.
Od té doby nás zaměstnavatelé vždycky říkali dopředu, ale my vám nemůžeme dát takové odstupné, jako jste dohodli v Siemensu. Říkal, já vím, ale zachovejte se k těm lidem slušně. Ti lidé třeba díky vašemu rozhodnutí už přišli o práci. Bojí se o své rodiny, o své živobytí. Tak se aspoň zachovejte korektně, aby ten odchod byl aspoň důstojný. Tři otázky do konce. Jedna otázka, když bude pevně stanoveno, jaká má být výše minimální mzdy, nepřipraví vás to o část smyslu existence? Nás? To už nám predikovali. Podle mého soudu už u první průmyslové revoluce odhadovali, že odbory už nebudou. Potom přišla druhá, tam už to taky jako předvídali, že už nemáme důvod. Teď ta digitalizace si to taky mysleli. Dokonce v roce 89 nám predikovali, že už tady nemáme na světě vůbec existovat. No a my jsme největší organizací v republice, tak já nevím. Já se nebojím ani minimální mzdy a zastropování ve smyslu automatu, protože si myslím, že je to důležité, že naše zodpovědnost není o to mít téma, naše zodpovědnost je dosáhnout toho, co je důstojné. A jestli dostaneme takovou důstojnou mzdu, já budu jenom štěstím bez sebe. A přeju to, aby se nám to povedlo. Všem to přeji. A že to odbory nebudou potom vyjednávat, tak budeme vyjednávat mzdy, budeme vyjednávat kratší pracovní dobu, budeme vyjednávat lepší bezpečnost práce, a nebo třeba corporate social responsibility v tom nejširším slova smyslu zodpovědnosti firmy vůči svému okolí a vůči regionu, ve kterém žijí. Budeme to dělat, protože idealistický svět ve smyslu všichni se budeme mít dobře, snaží se o to všichni celé generace, ještě se to nepovedlo. Já zas takový idealista nejsem, abych si myslel, že se to zrovna teď povede. Ne, nepovede. Takže bude vždy ten důvod pro to, aby lidé se bránili. A jestli k tomu zvolí prostřednictví odborových organizací, to je odborová organizace lidí, zaměstnanců, to není středulová organizace, on má jenom tu čest být momentálně v čele té organizace. Ale to si myslím, že i my předchůdci to vnímali úplně stejně. Série otázek v mém telefonu je na zdražování a inflaci. A co s tím? Vy už jste nějaké ty věci, co s tím říkal. Státní síť čerpacích stanic může ukázat, jaké jsou ceny. Ale je tam několik otázek, které se ptají na to, proč ta inflace je. Možná bych položil důraz ještě před koncem na tu část, co předchází. Inflace z významné části byla do České republiky převezena zvenčí. Tomu nezabrání, to nemůže ovlivnit ani Národní banka svým přístupem. To je právě přes ty různé komodity. Přes plyn, přes ropu, přes nerostné suroviny, které potřebujete pro výrobu. Ruda, třeba železná ruda, tady k nám přicházela z Ukrajiny, teď ten kanál je uzavřen, takže se jedná o jiných možnostech a tak dále a tak dále. A přes tento kanál nám přišla přibližně 2/3 té inflace. Třetina té inflace je domácí. Spekulace na cenu, nebo také objektivní navýšení ceny z titulu covidu a nákladů, které v tom vznikly. To všechno se třeba v obchodech, je možné, že marže se mohla zvýšit, protože tam byly dlouhodobá opatření na ochranu zdraví a podobně. Náklady je vidíte třeba prostřednictvím třeba těch tabulí, co máte mezi prodavačem, prodavačkou a vámi. Ale to není jenom to, to jsou další činnosti. Takže byly tam jak subjektivní, tak i ty objektivní důvody. Takže inflace, kdo neví, jak se počítá, doporučuji na Českém statistickém úřadu nebo si do nějakého vyhledávače napsat spotřební koš a jeho složení a můžete se podívat, z čeho je složen takzvaný spotřební koš, z čeho se počítá inflace. Ale to se dělá třeba tak, že potom jsou ti terénní pracovníci, to vím, protože mi to můj spolupracovník řekl, který to také dělal, který chodí po těch obchodech a zjišťují, jestli ten výrobek, který tam je, tak jestli má stejné složení, jestli má stejnou hmotnost, jakou má cenu, aby mohl porovnat, jak dochází k vývoji. A to se dělá skoro na měsíční bázi, je to opravdu těžká práce, ale my jsme takový jako zase, my vrtáme do toho neustále a říkáme, no počkejte, ale teď se do toho, jsou nové služby. Kdy změníte ten koš? Už jste ho změnili? Jak jste ho změnili? Jaká je váha toho? Jaká je váha toho? To je velice těžká práce, opravdu. Statistici vypadají, že jsou takový tiší lidé, ale opravdu ta práce, kterou dělají, není tak jednoduchá, jak to vypadá. Není to jenom otázka zjišťování, kolik máte slepic a televizorů a tak dále. To není ten předmět, to dělají taky samozřejmě, ale je to i tady tento velmi hloubkový a velice podrobný způsob zjišťování údajů. Takže jak zboj s inflací? V našem případě je to zřejmé. Mzdy a platy jsou tím, co vás ochrání, jako je navyšování důchodu.
to nespůsobujete svým konáním. To se někde stane. A jediná možnost, jak vyrovnáváte, abyste měli stejnou kupní sílu, je i vyrovnat tím, že zvýšíte plat, zvýšíte mzdu. Nebo zvýšíte sociální dávky, nebo zvýšíte důchody. To je jednoznačné. Děkuji moc Josefu Středulovi. Mám na něj ještě, tak vezmeme ještě jednu otázku z publika. Vezmeme dvě otázky z publika, jich pak mám ještě pět, tak aby na mě došlo. Já jsem se chtěl jenom zeptat, protože vím, že jak jste říkal, ta inflace v Česku někde kolem 13-14% plus minus a v Evropě je to něco kolem 6,5%. Není to náhodou taky trochu výsledek restriktivní fiskální, ale i monetární politiky, protože když si vezmete koruna vůči euru posílila zhruba o korunu, my jsme exportní země, takže to úplně Česká národní banka nedělá tak, jak by měla. A samozřejmě to, že se i v tom rozpočtu škrtalo, jak se škrtalo a je to restriktivní rozpočet, nepomůže to v investicích té České republice tak, jak by mělo? Tak ještě naberem tu druhou, rovnou. Pane předsedo, já si myslím, že ta otázka nemůže na závěr nepadnout. Uvažujete? Pan předseda určitě uvažuje o leccčems. Inflace. Já jsem vám říkal ten poměr 2/3 k 1/3. Tak to je. To, jak je složená, z čeho všeho, tam je spoustu věcí, které to se odehrává. Může to být vyvolaná spekulace nějaká, proto to nefunguje úplně tak, jak by si to třeba Národní banka přála. Národní banka dělá kroky, ty kroky jsou v jedné oblasti, ale potom má dělat kroky vláda. Vláda má budovat hospodářský růst a postavit se proti tomu růstu té cenové hladiny. A jedním z největších beneficientů při inflaci je vlastně státní rozpočet, protože ten přináší samozřejmě vyšší částky, spotřební daň, daň z přidané hodnoty a podobně, z těch vyšších cen. Takže vláda dostává třeba příklad, jestliže vláda říkala, že sníží deficit rozpočtu 100 miliard, pamatujete si to asi většina, tak jak se to stalo? Jednoduše, protože inflace je vyšší, takže na příjmové straně přišlo asi 65 miliard korun přijde, takže o to se navýšilo a fakticky snížení bylo asi o 26 miliard. Dohromady máte 96 miliard korun, nebo 98 v podstatě, takže 100 miliard. Takže a teď ta nová inflace, těch 11 nebo 13, tak to bude dalších 20 až 30 miliard korun navíc. Proto my říkáme, ano, dejte to na ty platy, dejte to na důchody, na sociální dávky. Ochraňte lidi před tou inflací, despekulujte. To nepotřebujeme. Ty peníze opravdu přijdou. Takže v tomto případě je to zřejmé. Ale s tou spekulací, ano, jsou subjekty, které spekulovaly. Dneska jsem slyšel jeden příklad, myslím, že tady u pana docenta, týkal se spekulace s obilím, že se ženou ceny někde. Ano, i to je bohužel, ale jsme v tržním mechanismu. On funguje v tomto případě nějakým způsobem. Já si umím představit věcně usměrňované ceny v některých oblastech, rozhodně. My to navrhujeme, navrhli jsme to, je na to zákonné oprávnění pro vládu, jmenuje se to zákon o cenách, ten je platný, účinný, funguje. Jestli funguje v jiných oblastech, jako je v oblasti vody a kanalizací, tak v tomto případě jsou tam, podle našeho soudu, jsou tam důvody, proč už by vláda zasáhnout měla a pro mě je prazvláštní, že nezasahuje. Takže nenaplňuje mé očekávání moudré vlády v tomto případě. Pane předsedo, 5 jednoduchých otázek, tak se nenechte zaskočit. Čtete knihy, chodíte na výstavy, díváte se na filmy, co vám dělá radost, na co se těšíte? Co mi dělá radost? Dívat se na něco, co je hezké a příjemné a co není deprimující. Takže se rád podívám na film, těším se na Avatar 2 třeba. Těším se. Prostě vypnu mozek a podívám se, co zase lidi vymysleli za neuvěřitelné kousky. To se těším. Mám rád hudbu, snažím se ji poslouchat, ale abych neobtěžoval, ale pro mě je to taková hudba, nevím, jestli byste to typli u mě, ale je to hudba na pomezí vážné hudby a moderní hudby. Takže kdo znáte třeba Jana Hamra, jeden takový, nebo skladatelé filmové hudby, opravdu mám velmi rád takovou tu hudbu, jako je Zimmer, možná pro vás někteří velmi známý, a takový. Ale taky jsem rád, protože jsem hrál na hudební nástroj, takže z mého pohledu se i toto
poslednout si dechovku přímo živě, ne zprostředkovaně živě, nebo i na koncert, třeba vážné hudby, skvělý zážitek, opravdu skvělý. Ještě tam něco bylo, sportuju, ale v rámci možností rád lyžu, ale opravdu rád. Času na to je málo a jsem docela pyšný na to, že jezdím na českých lyžích, na sportenek. To tady může se říct, jo. To jsem fakt jsem na to pyšný a jsem úplně maximálně spokojený. A když jsem si koupil lyžařské boty a zjistil jsem, že jsou made in Czech Republic, tak to si ani nemůžete představit. To nebylo chtěné, to byla prostě hezká náhoda, ale taky mi to udělalo radost. Takže to je taková. A na co se těšíte? Dneska budu mít večeři s přáteli a těším se na to, protože si myslím, že to bude příjemné. No a těším se domů, to jsem tak jako každý z vás. Nebude to sice dneska, bude to až zítra, ale víte, pro někoho je příjemné, když přiběhne třeba zvíře, kde máte doma, ale v mém případě přiběhne syn a skočí vám kolem krku a v tu chvíli se roztečete na kolomas a je to úplně v pohodě. Takže se na to těším. Já moc děkuji Josefovi Středulovi, že si na nás udělal ve svém olomouckém... No a jak to je teda? Já ji jenom nebezpečně vytušil. Budete obhajovat funkci předsedy ČMKOS, pane předsedo? Budu obhajovat funkci předsedy ČMKOS. Ještě jsem se k tomu nevyjádřil, vy to možná nevíte, ale v odborech je to tak, Jirka mi to může nebo David potvrdit. Já se nemůžu navrhnout do funkce. U nás je to tak, že musí mě někdo navrhnout a já se k tomu vyjadřuji, jestli přijímám nebo nepřijímám. Takže teď už vím, že pro sjezd ČMKOS v této chvíli, teda k tomuto dni, jsou kandidáti stejní, jako je současné vedení ČMKOS. Pro mě je to velkou ctí, protože tím se ukazuje, že jsme tu práci ne bezchybně, jsme jenom lidi, ale že to ocenili. Takže já se na to těším. 29. a 30. dubna letošního roku máme sjezd ČMKOS a bude to velké, představíme tam určitě naše požadavky na vládu. Předpokládám, že tam přijde tak stejně pan premiér, jako tam přijdou další členové vlády. I tady váš místopisně, místopředseda vlády a minister práce sociálních věcí. Doufám, že přijde, že si ten čas najde a určitě tam uslyší požadavky odborů pro to nejbližší období. Takže pro ně to, věřím, bude taky zajímavé slyšet něco jiného, než jim říkají straničtí kolegové a co jim říká opozice, protože my jim to řekneme bez ohledu na to, jestli je to opoziční či koaliční návrh, nám je to jedno, my máme své návrhy na řešení. Už jste tady dneska slyšeli, třeba ta otázka toho Marshallova plánu a řízení České republiky, toho Marshallova budoucího plánu pro Ukrajinu, by se mi moc líbilo, kdyby Česká republika prokázala stejné schopnosti, jako prokazuje u pomoci, aktivní pomoci Ukrajině. To by bylo super. Tak byla to ta otázka? Nebyla. Ale asi i tak je to dobře, ne? Přátelé, mám na to zareagovat na tu druhou otázku. No, tak to je ve vašich rukou. Pro mě je jedna věc důležitá o jakékoliv úvaze jiné. Jestli neobhájím pozici na domácím hřišti v odborech, nemám právo uvažovat o žádné jiné pozici. Jestli obhájím pozici v odborech, můžu uvažovat o tom, že bych mohl získat podporu pro něco třeba i jiného. Takže pokud jakékoliv úvahy v mém případě by byly relevantní, tak mohou nastat až poté, co obhájím. A jestli mi tu důvěru dají, já to nevím, je to tajná volba se vším, co k tomu patří. A oni ví, veřejnost se tím také zabývá už dnes, takže v tomto případě můžu říct jediné. Dřív než 30. dubna se k tomu ani vyjádřit nechci, a pokud se k něčemu vyjádřím, tak to bude určitě někdy, ale až po 30. dubnu 2022. Tak děkuju moc. Děkuju moc Josefu Středulovi. Že si na nás udělal čas ve svém olomouckém programu. Díky za debatu, díky vám, že jste se dívali, ať už tady v sále, anebo na facebookových kanálech. Kdo chcete další informace z činnosti Masarykovy demokratické akademie, tak pište, sledujte web www.masarykovaakademie.cz, facebookový profil Masarykovy demokratické akademie, kde se můžete přihlásit i ke sledování
newsletteru, ve kterém vás budeme informovat o dalších akcích. www.čmkos.cz je taky a pan předseda. A já vám přeju krásný, příjemný večer. Děkuji, že jste přišli. Děkuji za skvělou debatu a přeji vám šťastný návrat do vašich domovů a naviděnou. Děkuji. Hezký večer všem.